Já si pamatuju, že já jsem ve školce občas přišel za někým a šipnul jsem ho do pendíka. Já jsem to teda občas dělal a oni mi pak z té školky vyhodili, říkali, stejku tady být nemůžeš prostě. Kolik ti bylo? Jednou, když jsme po obědě odpočívali, kluk si lehl vedle nás, sundal si kalhoty a mačkal si ho. A ptal se nás, jestli si nechceme šáhnout. Kámo, ten týpek, doslova, vy jste byl ve školce, vám bylo třeba 5 a tomu týpkovi bylo třeba 16. A vám to nepřišlo podezřelý bez tak. Mně to připadalo divný, ale kamarádka si sáhla. To je až takhle jednoduchý? Nemyslím teďka to, ale když jsi dospělej, víš, že bys přišel někam na pláž a tam byly ty dvě holky a ty jsi tam lehnul jenom. Nechcete si žádnou, nechcete si pomačkat a ta jedna, a ta druhá. Jo, už jsem docela zmáčkla. Jsi fakt tak mačkatelně. Další příběh ze školky bylo, když si kluci hráli za školkou, tak jsem se přišla podívat, co tam dělají. Nabídli mi, jestli si nechci vzít žížalu. Jo, dobrý, to je vloženo jako zvíře žížala, dobrý. No jasně, to není. Předtím pršelo, tak jsem si ji vzala a dala do kapsy u bundy. Když pak pro mě máma přišla s radostí, jsem mi oznámila, že máme nového domácího mazlíčka. Kamo to dělali všichni, akorát jsme to dali třeba do sklenice nebo tak. Máma nadšená nebyla, další 4 hodiny se hádala s učitelkou, která z nich to vytáhne z kapsy. No, protože se obě hrozně štítili ty žížaly a Jo, hádali se. Já to nebudu vytahovat, vy to chápu. vytahujte, ne, vy jste její máma, ale vy jste jí měla na zodpovědnost, vy to vytáhněte. Kámo, já jsem se hrozně bal žížel, když jsem byl malý, takže já tohle úplně chápu. Nakonec to máma vyklepala, ale paní žížala už byla uschlá a kaput. Mamka mi radši koupila psa. To je dobrý! Ty vole, To je dobrý, tak to je dobrý win-win. lifehack, kámo. Dáš si do kapsy žížalu a máma ti koupí psa, vole. Ne asi. To kdybych věděl, když jsem byl dítě, vole. Ne asi.